Dobrý den. Dnes se budeme zabývat takzvaným přechodovým jevem. Přechodový jev je něco, co vzniká v elektrickém obvodu, nějaký průběh napětí a proudů v čase, v případě, že v tom obvodu jsou součástky, které umí akumulovat nějakou energii. Podíváme se na to, které to jsou. Tak třeba takový odpor. Když mu vypneme, odpojíme napětí, nebo když naopak uzavřeme obvod, tak se proud tím odporem objeví nebo zmizí i hned. Tedy tam k žádné akumulaci energie nedochází. Na odporu se akorát akumuluje tepelná energie, ale to teď řešit nebudeme. Zbývá kondenzátor a cívka. Jsou to součástky, které akumulují energii a konkrétně cívka akumuluje energii magnetického pole, zatímco kondenzátor akumuluje energii elektrického pole. Velmi jednoduchý příklad na úvod. Vezměme si kondenzátor, který si předem nabijeme na nějaké napětí U a zapojíme takovýto obvod. V okamžiku, kdy v obvodu uděláme skokovou změnu, to znamená sepneme spínač, tak se bude odehrávat nějaký jev, který bude trvat nějakou dobu po této změně. To znamená, ten kondenzátor se bude plynule vybíjet a bude na něm klesat napětí a na odporu bude plynule klesat proud. Jinými slovy, ke změně nedošlo i hned se sepnutím spínačem, ale ta změna pokračovala pomalu, se, pomalu, a odehrávala se do nějakého ztracena. Či to je jeden z příkladů, z příkladů přechodového jevu, jenom na úvod. Podíváme se, proč ten přechodový jev nemůže nastat i hned. Tak my víme, že energie V se rovná výkon P krát čas T. Za předpokladu, že bychom řekli, že ta energie se přemění na jinou energii, třeba z elektrického pole na elektrickou, nebo z elektrické na energii magnetického pole, nebo jakoukoliv jinou kombinaci. A pokud bychom chtěli, aby se ten přechodový jev odehrál i hned, tak za čas T dosadíme nulu. Teď to podělíme nulou. Matematici mi odpustí, správně bych to měl zapisovat v limitách, a výjde mi V lomeno nulou rovná se P, a to se rovná nekonečno. Jinými slovy, přechodový jev by šel uskutečnit i hned za nulový čas, jedině v případě, že bych měl k dispozici nekonečně velký výkon. Tedy s konečným výkonem, ten, ta přeměna té energie z nějakého charakteru na jiný bude vždycky nějakou dobu trvat. A my se podíváme, jak je to s napětími a proudy na těch základních prvcích. Budeme se bavit pouze o okamžitých hodnotách. V tuto chvíli zapomeňte na nějaké je omega. Je omega L, jedna lomeno je omega C. Nic takového použít nemůžeme, protože omega je 2PF, omega je reprezentace rozloženého kruhového pohybu, tedy sinusovky. Kde takhle kroužíme a pokud budeme kroužit takto, tak se to bude odehrávat po sinusovce, ten jev. To znamená, komplexně matem, komplexní metodu pro výpočet střídavých obvodů my můžeme použít jenom u periodických a navíc ještě sinusových obvodů napětí a proudů. V momentě, kdy nám jde o jednorázový jev, který se bude nějak odehrávat, tak nemůžeme použít ani maximální hodnotu, ani efektivní hodnotu, ani střední hodnotu, ani žádnou hodnotu, ale fázor, ale musíme používat pouze malé hodnoty, označované malými písmeny U a I. Tedy okamžité hodnoty v čase. No a začneme tedy napětím na odporu. UR se rovná podle Ohmova zákona R krát I. A toto platí Prohodnoty maximální, prohodnoty efektivní, pokud se jedná o odporovou zátěž bez vázového posuvu, prohodnoty střední také a také to platí prohodnoty okamžité, platí to vždycky. Podíváme se, jak to bude na cívce. UL napětí na cívce rovná se. Vzpomeneme si na základy druhý ročník, kdy se na cívce indukuje napětí. Tehdy, když se okolo té cívky začne měnit magnetický tok, tedy delta phi lomeno delta t. No a protože už jsme ve čtvrtém ročníku, tak ty delty zapomeneme, delty jsou pro prváky, protože ty ještě neznají derivace. Delta je velmi krátký úsek, Zatímco derivace nastane tehdy, když ten velmi krátký úsek budeme limitovat směrem k nule. Takže já to napíšu už tak, jak se sluší a patří. Tedy dφ lomeno dt to znamená napětí na cívce a mám tady namalován odpor, což je samozřejmě špatně. Hned opravuji. Napětí na cívce, nebo typicky na čisté indukčnosti samozřejmě, se vypočte jako derivace magnetického toku podle času. Magnetický tok Víme, že φ je L krát I, takže to můžeme rozepsat. A napětí indukované na cívce je rovno L krát, to je konstante, to je indukčnost, tedy vlastnost té cívky, krát DI lomeno DT. Tak, máme první vztahy pro odpor tohle, pro cívku tohle a zbývá nám kondenzátor. Na kondenzátoru jsme to odvodili velmi nedávno, když jsme se bavili o integračním zesilovači. Takže pro jistotu připomenu, my to UC nemůžeme spočítat teď hned, my si musíme nejdřív vyjádřit IC. IC se rovná, tak, kdy se mění proud kondenzátorem? Kondenzátorem se mění proud tehdy, pokud jej nabíme nebo vybíme. A to je tehdy, když se na něm mění náboj. Tedy při nabíjení přibývá, při vybíjení ubývá náboj. Tedy proud kondenzátoru je přímo úměrný změně náboje v čase. Zase jsem pro začátek použil prvňáčkovské delty, o kterých ovšem víme, že jsou to derivace, takže správně je to dq lomeno dt. No a víme, že V se rovná C krát U, takže si to dosadíme. C je konstanta, vlastnost kondenzátoru, takže ji napíšu před to. A je to DU lomeno DT. Tak, jak z toho dostaneme tohle U? Podělíme to C a vynásobíme to DT. A vyjde nám C krát, pardon, jedna lomeno C, poděl, podělili jsme to s tím, jedna lomeno C krát IC se rovná tohleto DUC. A teď to celé zintegrujeme, prohodíme strany a víte nám, že UC se rovná jedna lomeno IC Pardon, 1 lomeno c integrál z i, dt. Tohle je konstanta, takže tomu mohu dát přes integrál z i, dt. Takže to přepíšu zpátky na tu původní tabuli, aby to tady mělo trošku logiku. Napětí na kondenzátoru se rovná 1 lomeno c integrál z i, dt. A mohu to červeně orámovat. Tohle to jsou základní vztahy, které potřebujeme při řešení přechodového jevu. Tak, tímto teď pro, pro tuto chvíli skončím, protože v dalším videu se podíváme na nejjednodušší přechodový jev a to je přechodový jev na RL nebo RC obvodu, asi si zvolím RC. Děkuji za pozornost.